Zdarec lidi, tady Wolf a já vás vítám u 7. dílu ze Skyrimu s módy. Jak tak na sebe koukám, tak nám chybí ještě ocelový chestplate, neboli brnění celkově, a boty. Takže v podstatě půlka setu. Ale jinak se nám to pěkně pozměnilo předminule. Každopádně jsme skončili teda zde, v opravdovém, nebo spíš v minulém zapomenutém městě, protože jsme v minulosti teďkon. No a máme jít k Jarlovi. Nezapomeň na mě. Promluv s Brolem, učněm a zjištění víc informací o městě. Kde je ten učeň? Ten bude někde vevnitř? Protože toto je cesta sem. Zapomenuté ruiny. Asi tam nechci zatím. Jdem se podívat tedy sem nahoru. A díky za upozornění, že mám v inventáři ještě něco kradenýho, protože ano, my jsme hrdý ork. A normálně... Počkej, tady by někde měla být ruka u toho. Ale já to asi tady takhle ne... Tady je ruka. Jed. Tenhle je kradený. A pokud se nepletu, tak by to mělo být asi všechno. Já nevím teď, jestli jsem si nenechával to brnění, ale myslím, že jsem ho dával pryč. Každopádně by to mělo být všechno. Já jsem to dal, tam je nějaká bedna, ne, v tom domku. Tak tam jsem to dal. Tady jsem zahodil jed, ten už není můj. Každopádně i tak, už jsem něco ukradl, to znamená, že hra na mě pošle najatý svaly. To znamená bandu 3 takových žoldáků a ty prostě budou mít zakázku přímo na mě a budou mě chtít zabít za to, že jsem někoho okradl. To se stalo i v té původní sérii, jenomže jsem nevěděl, že to tak ta hra dělá, teď už to vím. Prostě něco ukradnete a za 2 dny herní na vás hra pošle žoldáky. Tak, dobrý den. Kam jsi zmizela ty paní? Ke dveřím, to je nějaký... To je nějaký fígl. Tady to je pěkné, tady už jsme byli. Ovšem, tentokrát tu jsme... Když to tady vypadá ještě k světu. No moment, hra mě posílá sem. Promluv s Jarlem. Jo, takhle. On bude totiž úplně nahoře na tom balkónu, z kterého jsem spadnul, ne? Neskočil. Tak spíš nedobrovolně skočil, ale z kterého jsem spadnul. Tak on bude tam, ne? Tak se tam jdem podívat. Pane Jarl, kde máte další schody? Utíkaj, pionýr. Udejchanej chlapec, no jo, no, výdrž není moc vylepšena zatím a nosíme těžkou zbroj, tak co čekat? Hele, tady potřebuju klíč, furt. Tady jsme nebyli. Počkej, tady tudy můžu furt pryč? On to furt neopravil? Jo, teďkon to ještě není tak rozbitý, jenže za ty roky to prosáklo tou zdí a tu zeď to oslabilo a proto jsem pak mohl to rozbít. Chápu. The Jarl is waiting for you on his balcony, on your left. Díky za to. Dobře, ty mi stejně nebudou chtít nic říct. Po tvé levici, dobře, proto jdu doprava. Hezký, máte tady trpasličí ty věci, tohle už jsme taky četli. Kronika občanů, jo, tu dokonce mám, ne? Kronika občanů, tu mám. Tu budu asi potřebovat později. Dobře, takže jdeme pokecat s panem Jarlem. Nazdar, Jardo, jak se vede? Guten Tag. There's a face I don't recognize. Welcome to my city. I'm Jarl Metellus. Tell me, what is your name?
No, můj ksicht je blbě vidět přes tu helmu, já vím. Já jsem It's Roxykár. always exciting to meet a new member of our small community. Now, before I forget, since you're here for good, you'll need some quarters. Here's a key to the last vacant chambers down in the city, between Brawl and Lukey. It's all yours. Now tell me, what brings you to my city? Ty varo, to je dobrý, přijdeš a hned dostaneš barák. Ve skutečnosti si mě sem poslal ty z budoucnosti, abych zachránil tohle město. Ukázat vzkaz. I sent you here. I'm not sure what you mean. Tady je dopis, který napíšeš chvíli po tom, co bude město zničeno. Well, let's see. This is my handwriting. The victims of an unspeakable atrocity. I will open a portal that will take you into the past. You must go back. This is real, isn't it? I've even toyed with the idea of creating a portal between 2 points in time, with Brawl's help. But that's odd. My letter makes no mention of what caused the disaster. I suppose I was in a hurry. So tell me, what's going to happen to us? Nevím, ale byla tma a všude spálená těla. That's exactly what I saw when I first discovered this place several years ago. It seems whatever happened then is going to happen again. I think it has something to do with the dwarves' lore. This is bad. This is very, very bad. Trpasličí zákon? Yes, you see, the dwarves who built this place left inscriptions. Brawl hasn't been able to fully translate them, but we understand some parts. This warning keeps coming up. The many shall suffer for the sins of the one. We think that breaking the law here will cause some kind of event. The truth is, I've used the dwarves' law to frighten my people into obedience, and it's worked so far. But someone's about to break that law. Let me think. Your arrival here is exactly what I need. You've helped me a great deal by bringing this note to my attention. I wonder if you could do me another favor. Co ode mě chceš? I need you to investigate the city, talk to my people, help them, if it'll win their trust. You can even go through their possessions, if you have to. You must work out who is going to break the dwarves' law. Once you have a name, come back and tell me immediately. As Jarl, I authorize you to go anywhere you need to go, including private homes. But if someone asks you to leave, you should do so immediately. To je fajn. Pokud ti pomohu, můžeš mě dostat zpět do mého času a ven z města. I can't promise either of those things, but I will certainly do everything within my power to help you once you've helped my people. And of course, if you decide to stay, I would make sure you enjoy a comfortable life here. Now what do you say? Will you help me? Vzhledem k tomu, že nemám na výběr se odsud jinak dostat, takže jo. Thank you. Now, you mustn't tell anybody where you're from or what may be about to happen here. People do foolish things when they panic. If it helps you, you're welcome to borrow the book on my desk. It contains the names and addresses of my subjects. Just don't show it to anyone. Goodbye for now, and good luck. I don't need to tell you what will happen if you fail. No, myslím, že já budu asi první, který ten zákon poruší. Sranda je, že ten trpasličí zákon jsme ještě nečetli, ne? Pokud se nepletu. A tu knížku taky nepotřebuju, páč, já už ji mám. Tady to někde bylo, ty kronika občanů, tak. A trpasličí zákon, není to tady někde? Nope, nevidím to. Ale, někde jsme to četli. Když někdo udělá zločin, tak to odnesou všichni. To znamená, já když něco ukradnu, teoreticky, tak tady někdo potrestá úplně všechny.
Tudíž, co je naším cílem vlastně teďkon? Zjistit totožnost osoby pravděpodobně odpovědné za zničení města. Takže tohleto začíná taková detektivka, kdy my tady budeme vlastně celou dobu jenom s někým kecat asi. Hello again, my friend. Any word about the matter we discussed? Nope, nic, já jdu. Nic se neděje, pane. Nic jsem nezjistil, páč jsem ještě nikde nebyl. A já mám přístup všude. Jenže, počkej, ale tohle ti vzít stejně nemůžu. Tajemství dvojitosti, to už jsme četli. Trpaslíci díl první. No a ta hra, kterou vlastně vývojáři tohoto módu stvořili, je to samý, jenom jako solo hra. A trošku jinak jakoby to město postavený, ale... Got my eye on ya. To je vtip jak prase. Každopádně jsem na to zvědav. Takže, proč potřebuje Jarl strážce, když platí trpasličí zákon? Sorry, young'un. No idea what you're saying. Takže ty seš jak hluchej, teda jak slepej, tak hluchej, jo? Jaký je tvůj příběh? What? Did you say something to me? Ano, ptal jsem se tě, jaký je tvůj No příběh. use talking to me, young'un. Can't hear a word you're saying. Both me ears went years ago. Still got my one good eye, though. All I need. Used to be a vigilant offender till I slipped up. You take it from me. You ever find yourself toe-to-toe with the flame Atrodok, you make sure you put some distance between you before you kill it. Otherwise, whoosh. Eyes, ears and hair gone. All at the same time. Tak jo, tak to už chápu. On je fakt hluchej. A ještě plešatej. Tak to máme něco společného. Sundej to. To máme něco společného. Ještě to... Tenhle joke už jsme slyšeli. Ale jak to, že ty boty jsou tady dole? Mají být nahoře. Má se to rovnat nahoru, ne? Nemám... Ne, nemá. Já ten mod nemám. Nevadí. Dobrá. Takže pan Hluchoň. Tak pokecáme nejdřív s lidma, co jsou tady, asi ne. Co jsou tady nahoře. Nice to see someone in the Citadel who isn't an Imperial for a change. Aha. Hey there. Jaký je tvůj příběh? Well, as you know, the Jarl is my father. Nevím, Or ale at už vím. least, that's what he tells people. What he doesn't tell anyone is that I'm adopted. And the worst part is, I don't even know why he adopted me in the first place. I mean, he doesn't seem to care about me at all. Sometimes I feel more like his prisoner than his daughter. If we weren't trapped in here, I'd run away in a heartbeat. Zní to, jako by byl tvůj otec velmi dominantní. Oh, he really is. He's always telling everyone what to do. I don't know how everyone puts up with him. Did you know he calls this place his citadel? And he and his friends don't do any work. Everything gets done by the people down in the city. He'll probably try to make you work for him too. To už se stalo. Don't just do whatever he says. People around here should really learn to stand up to him. Jenže jakmile se mu See postavěj... you around, I guess. Jo, asi se potkáme ještě. Počkej, nemáš tady něco ještě dalšího na pokec? See you around, I Nemáš. guess. Dobrá, takže tohle je dceruška. Tady je ta sprchuška. Sauna. Dobře, já chci přístup sem. Sem já nemůžu. No, v té hře, která je vlastně podle tohohle modu, já jsem viděl nějaký videa, hlavně u Steraka, tak tam byla jedna část, kde se to všechno resetovalo, když se něco podělalo, tak jsem zvědavý, jestli tady taky krást. Tady nikdo není.
Pak tady se válí na zemi. Ingot, ale ten nemůžu. To by byla krádež. Tak moment. Jo, tohle je další balkon. To jsou ty prostřední balkony. Dobrý, mohli bychom se jít podívat do svýho domu. Ha? To bychom klidně mohli. A ještě teda projdeme tu citadelu. Co pak máte tady naproti? Kuchařka. I'm a little busy, but what do you need? Jaký je tvůj příběh? Why, you think if you butter me up, I'll start making food for you too? Forget it. My kitchen's for Citadel residents only. Go make your own food. Chci s tebou jen promluvit? Well, fine. My story? I'm the Citadel cook. In this life. Not exactly how I thought my life would end up. But it's better than it was on the surface. Jaký byl tvůj život na povrchu? That. Seems like a long time ago. I had a very easy life for myself in Markarth. Married to a silver merchant. Maybe it was a little too easy. I was bored. A lot. Started looking for something to do. A friend introduced me to skooma. It was fun. For a while. But you know how it goes. I was a living cliche. Lost my husband, my home, my easy life. Then I found myself doing things I'm not proud of. That's when I realized if I couldn't keep myself away from the skooma, I'd have to keep it away from me. So when I found the entrance to this place, I knew what I had to do. Haven't touched the stuff since. Still get the cravings. Sometimes I'd kill for one last bottle. But no point in thinking about it down here. Right. Tak já jsem ti žádnou nepřines. A tady jsem teda jednu viděl. Ale musel bych krást. Musel bych krást a ona je opatrovejš, nebo byla níž. Tady přímo v citadele je. Víš, já jsem ji našel. Co je tady? Dveře. Co tu máte? Nic tu nemáte. Já nevím, jestli chci přinést tu skumu. Protože dávat závislákovi dávku není moc zdravý, jsem slyšel. A třeba bude kecat potom. Tam je zlato, hezký věci tam jsou, ale zlato si můžeme vydělat později. Dobrý, jdeme zase níž, to je ta kuchařka. Že ten pokoj je její. S tou skumou. Co? A ta skuma bude prázdná, jenom lahvička. Tam je Víka, je to mistr. Tady je ten její pokoj. Tady je lahvička se skumou. Obnovuje 25 bodů výdrže. Tady to je prostě, tady to nedává žádný negativní efekty, ale je to možné ukrást a dát jí to. Jenže já nechci. Protože, když něco tady ukradnu teďkon, tak se to podělá, ne? We can talk, but be quick. Domitus could be back any second. Bude do minus, jo. Jaký je tvůj příběh? I'm Saphira. I'm from Markarth, from a part called the Warrens. If you've never gone there, don't. Just don't. About a year ago, I met a guy there. Said he was there for business. Nobody has any business being in the Warrens. But he had coin, and when he saw me, I saw a way out. Long story short, I followed him here. The more I think about it, though, I would have been better off in the Warrens with the beggars and skeevers. Chceš od Domita odejít? Guess you haven't met him, huh? Take my advice. Stay as far away from him as you can. Nevím, jestli jsem se s ním setkal. Co pak tě zákon proti němu neuchrání?
If only. Look, whoever dreamt up the dwarves' law didn't think it through. Maybe it was meant to protect people, but what it really does is make everybody too afraid to stand up for themselves or challenge people in power, and Domitus knows that. He's next in line as Jarl of this place, so he gets his way by threatening to punish anyone who doesn't do what he wants. He's never physically hit anyone here, but the point is, he doesn't have to. I've seen him make grown men cry. Nords, they don't cry easily. I cry most days. I think about leaving him, but where would I go? He says he'd make sure I wound up living in poverty again, like poor old Dooley. Jo, tady odsaď ale neutečeš. To je pravda, no. Můžu s něčím pomoct. No, interfering will only make things worse. The only way you can help me is to find a way out of this city, or do something about the dwarves' law. I don't know if there's a way out or not, but there are places beneath this city nobody has ever explored. If I were you, I'd start with the tunnels. Budu se snažit. Well, I suppose that's all I can ask for. Tak jo, jdeme ven do tunelů. Tady prošla nějaká paní, ale ta mi toho moc asi neřekne. Ale tunely, to je dobrý. Počkej, já se chci podívat ale tam, kde bydlím. Tady mám kluče. Dům u jezera. Klíč od komnaty. Důl. Pevnost. A nějaký důl. Oh, hello there. Ježíš, tak pokecáme teda s tebou, no. Přesvědčování, ty už mi, tak jaký je tvůj I'm a příběh? Breton from Hyrak. I've studied history at the Imperial City, which led me to Skyrim in search of Dwemer ruins. And now I'm here. To je Some rychlý. days I just can't believe my luck. Working with Brawl, researching the richest source of Dwemer history and technology I could have imagined. I feel like we're on the brink of some amazing discoveries about the Dwemer. Who knows? Maybe we'll find not all of them have disappeared. Ne, nezmizeli, o jednom vím. Můžeš mi říct něco o historii tohoto místa? I could, but Brawl knows much more than I do. You should really talk to him. Ask him any question you have. He's amazingly knowledgeable. To je fajn, a kde bydlí? To je jeden z těch, co bydlí vedle mě, ne? Bo já vedle něj vlastně. Zjistit totožnost, no to víme. Jo, ono všechno je tady, se to bude házet do tohohle toho, dobrý, do toho jednoho úkolu, fajn. Tady je ten Brawl, fajn, a tady to je teda moje. Jo, takže komnata je moje. No nekecali, fakt je to taková komůrka jenom. Truhla, a to je moje, ale. Tak co tu máte? Proměny, jed, léčení si vezmu, manu si vezmu a štít si nechte. Když tak si to vezmu potom, až půjdem odsaď pryč, jestli to půjde ještě. Podzemní tunely. Aha, takže do každého tohohle baráku se dá dostat podzemním tunelem, protože jinak je to fakt jenom mrňavá. Takový kutloch. Mrňavej. Je tu Brol učenec. Čau Brole učence. Taky to máš do tady. Jo, on má postel tady dole. A do tunelu nemůžu. A já tam chci. Hello, neighbor. Čus. Would you like to hear about my research? Asi jo. Brány zapomnění. Vylepšení vyvolávání, dík. Tady asi nebudu čekat na dvojitý body, ale... Hello, neighbor. Made any exciting new discoveries? Zajímá mě všecko, já jenom potřebuji se kouknout, co tady máš ještě, víš, na stole, proto... Kniha jader, blablabla. Tak si pokecáme. Co je velká zářivá koule nad námi? Hele, ten toho má hodně. Jaký je tvůj příběh? What a strange question. You presuppose that my life is a simple linear sequence of events which can be summed up in a verbal narrative? Well, that's nonsense, of course. First, most of it was so long ago I barely remember. Second, you would have to assume that the account I give you is biased heavily in my favor, and is therefore quite unreliable. And finally, my story is really much less interesting than this mysterious place. Now, do you have any sensible questions, or can I get back to work?
To jsem mohl čekat, že když se vydatore zeptáte na jednoduchou otázku, že vám odpoví strašně složitě. Nebo vám neodpoví vlastně vůbec. Jen jsem chtěl vědět, co děláš, odkud jsi. Well, why didn't you say so? I researched Dwarven history and technology, and I'm originally from Kragenmoor in Morrowind. Any other questions? No, je přímo čarej. Co je ta velká koule nad náma? That is the sun under the ground. Or at least that's how it's referred to in the Dwarven text we've managed to translate. I must confess, I haven't the faintest idea of how it works. But it seems to be giving us light and allowing us to grow crops, even under the ground. Of course, if it ever stops glowing, for whatever reason, we'll all be in quite a lot of trouble. But don't concern yourself with such dark thoughts. I'm sure we have nothing to worry about. Pokud by přestalo svítit, tak zrovna před chvilkou jsem byl venku a byla tma. Co mi může říct o zdejších zákonech? Well, the dwarves who built this city left inscriptions in the citadel, which translate to, "The many shall suffer for the sins of the one." My research leads me to believe that if a single member of our community sins, it'll trigger an event, killing us all. I believe such an event occurred some years ago, which is why Metellus found the city littered with burned corpses. But to this day, there are many questions we simply don't have answers for. How is the dwarves' law still being enforced? How does it work? And we may never know, as long as nobody attacks or steals from anybody else. Until we know more, we all need to be on our best behavior. Aha. To je všechno. Víš něco o cestování časem? Time travel. You know, as it happens, I do. It was a great obsession of mine for years after my wife passed. I thought if I could go back, I gave up on that idea a long time ago. But recently the Jarl has asked to see my research notes. How strange that you should now take an interest too. Can I ask what the nature of your interest is in this unusual subject? Přišel jsem z budoucnosti a chtěl bych se vrátit zpět do svého času. No, myslím, že jsem to neměl nikomu říkat a já budu rebel. I don't quite know what to say to that. How can I put this charitably? Perhaps you're tired and emotional and need some rest. But I always enjoy discussing my theories with a receptive mind, so I'll humor you. What did you want to ask? Dobrý. Když bych cestoval do minulosti, jak bych se mohl vrátit zpět do současnosti? For argument's sake, if you found yourself in that position, you'd have only two options. To live out your days in the past, or force a paradox. A paradox, you see, would involve changing the past so as to prevent the events which caused you to travel back in time in the first place. But you'd be taking a big risk by doing that. Who knows what the consequences would be? Some say that whatever you do, it will lead you right back to the future that took you back in time in the first place. An eternal loop, if you will. But me, I believe that creating a paradox should fling you back to your original time, having changed the past for you and everyone else. Jak můžu vytvořit paradox? Well, let's say for argument's sake that you really have traveled here from the future. You could create a paradox in a few different ways. Essentially, you could do anything that would remove your means or motivation to return to the past. For example, you came here to achieve some goal. Achieving that goal would mean you will never have been motivated to come here. A paradox. Or, if the thing that allowed you to travel back in time is still here, as a past version of itself, you could simply destroy it, I suppose. That would mean, of course, that you will never have been able to travel back in time. Another paradox. But doing so could have terrible consequences. But if you really are from the future, as unlikely as that is, telling me or anybody else what happens next could have disastrous consequences too. I think it's best if we talk about something else. Takže já, když se budu chtít dostat zpátky, a třeba zpátky do Skyrimu,
tak stačí tady vytvořit paradox. Well, the dwarves who built this city Počkej, tohle left jsem nechtěl. inscriptions in the citadel. Dobrý, já jsem to chtěl odkliknout a ne to. Hele, přestalo to svítit. Je tma. Dobrý, takže teoreticky to tady je vyřešený tak, že já když tady něco podělám, když tady někoho zabiju, když se zabiju já, tak si to můžu načíst, to je blbost. Ale když já někoho zabiju nebo udělám nějaký paradox, tak mě to vrátí do současnosti? Pak já se musím znova a jet od začátku? Možná? Nějak tady musí být ta smyčka, aby jsme věděli, co se podělalo a co ne. Každopádně tady to dneska zapíchneme a budeme pokračovat příště, kde to budeme zjišťovat. Takže já doufám, že se vám dnešní díl líbil. Tady ty videa z tohohle ztraceného města, nebo zapomenutého města, tak budou dost kecavý, jo. Takže na to se připravte, že tady moc boje asi nebude, protože o tom není povaha tohletoho módu. A my se uvidíme zase příště u dalšího videa. Takže já vám díky za zhlídnutí, čus bus a čágo bágo u příštích videí.